Moje žena mě včera v noci zbudila, aby mi řekla, že se v našem domě nachází cizí muž s dlouhými černými vlasy. Ona sama byla zavražděna před 2 lety černovlasým mužem. Nemůžu spát, zašeptala, když se plížila ke mně do postele. Ráno jsem se zbudil promrzlý a v rukou jsem držel její šaty, v kterých byla pohřbena. Přijdeš domů po vysilujícím pracovním dni až za tmy a těšíš se na odpočinek v tichu a samotě. Hledáš rukou vypínač a v tom nahmátneš jinou ruku. Už se nedokážu představit usínání bez toho, aniž by mě moje babička přišla na chvíli hladit. Jednou jsem se o tom zmínila před mamkou. Fakt nevím, proč jí to tak vyděsilo. Včera v noci jsem viděla mého malého brášku, jak byl okouzlený z dárku, který dostal k narozeninám. Každý rok se mi zdá to samé. Stojí před mým pokojem a nadšeně drží svou urnu. Ráno jsem objevila ve svém mobilu selfie. Byla jsem na ní já, jak spím, a moje starší sestra. Před 5 lety byla moje sestra prohlášena za nezvěstnou. Dělám hlídače a dneska jsem měl v práci noční směnu. Všude bylo naprosté ticho. V tom jsem uviděl bledý obličej, hledící přímo do bezpečnostní kamery. Pak jsem už jen cítil studenou ruku na mém rameni. Pomalu začínáš usínat, když najednou zase začne šeptat tvé jméno. Těžko říct, proč tě chodí denně volat k sobě. Můžeš jen doufat, že to není nějaká předtucha tvé smrti. Nerada přespávám u své tety. V pokoji pro hosty má opravdu zvláštní obrazy, na kterých jsou portréty zdeformovaných lidí a bledé obličeje od krve. Nejhorší jsou na tom ty rána, kdy mi dojde, že to nejsou obrazy, ale zrcadla. Každou noc, přesně v 1:15, se ze sklepa ozývá pláč mé ženy. Děje se to od té doby, kdy mi policisté před mým domem oznámili, že ji našli oběšenou. Nyní je 1:16 a je naprosto ticho. Jen se mi nějak hůř dejchá. Nikdy si nesundavejte roušku, jestliže se cítíte nesví. Nikdy nemůžete vědět, co se nachází mimo vaše zorné pole.